Martin rozehraje, pojďme, nabitka! Hůl, dvoji, Marťo! Stane, rozhání to ještě! Pro sebe! Zada! No, dobrý, kdyby jsme to potřebovali, tak bylo by to k dispozici. Jo, jo, bylo, bylo. Snad to nebude. Dobré, díky. Jo, jo. Dobře.
na zara. Thank you.
Hej, pojď zemlí! Hej! Pojde. Je v podstatě základem je, aby byl balon pořád ve středu, jo, nějakým způsobem. Jo, takže v podstatě jakoby musíš číst tu hru, no, trošku. Jo. A jedna z důležitých věcí je, aby si zhlídal čas, protože... Ty vole. Protože to zvládne vlastně na zloží jenom 15 minut záznamu, víš? Ještě levák. Tak,
Dobre. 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 Dob